Wow, my jmenuji Hilo, myslím, já jsem dalšího rozkrama, jmenuji Rusova 7.0 a dneska jsem tady sám, ale mám tady v týma jako nějakýho randoma, čau randome. A snad to teda vyhrajeme, hraju každopádně 2v2, jakož se jako jediný hráli, takže jsem se rozhodl, že je natočíme, jakož potřebuji přetočit videa, jakož tady ten týden, co to sledujete, tak jsem pryč a máme tady border každopádně, takže OK. Takže půjdeme dál od toho borderu, ať máme čas se potom naenchantovat. Doufám, že ten týpek, no jako mohl by to líbnout, ale nemusel. Mohl by mi třeba hodit ty věci a potom by to mohl lívnout. Ne, také zlý zase nebudu. Ne, normálně hraje, snad to spolu vyhrajeme, bracho, já věřím. Já tomu věřím, že to spolu vyhrajeme. A každopádně, rád bych našel nějaký ovečky, akorát nevím, jestli je tady někde najdu, protože... Už píše lol, hej, lovče. No, tak čau. Můžu foto, no jako nevím, jestli je o, ovečky. Nevím, jestli je vhodný zrovna si dávat fotku, takže ne, sorry brácho, teď musíme jít hrát, kámo. Si tady vezmu ještě třetí ovečku, pojď sem, já si tě vykopu. Nice, vykopal jsem si ovečku, vykopu starý, teda vybouchám starý dýně, o, máme dýňový koláče. Mňam, tak. Aspoň budeme mít, jak se potom dojíst, protože tady fakt ubývá, poslední dobu ten hunger ubývá nějak jako až moc podezřelivě, rychle. Takže aspoň máme nějaký to jídlo. A o, tady byl nějaký další typek, tak to jdeme ještě dál asi. Budeme tak na suratky 250 a uvidíme potom, co dál. Tady vezmu ještě cestou prase, tady máme teď celkem hodně zvířat, jo. O, tady je taky vkaru, který asi vlezl ten týpek, že? Tak já ti tady aspoň vezmu irony, jinak odejdu, neboj. Vezmu si tady ironky, nějaký die něco. Takže máme zemřít asi, to má být asi jako die. Sorry, ne, já už jdu zemřít. Já jako doufám, že nezemřu dneska, protože je to pro mě typický, že zemřu vždycky před tím portem. Třeba 5 vteřin spadnu do lávy, že jo, protože kopu pod sebe, no to je jenom. Galactus ví asi o čem mluvím nejlíp, takže... Nechci to nějak rozbírat pro jistotu, jako. Tak, mám tady emeraldy každopádně a potřebuji nějaký diamanty, ale nevím jako, jestli vůbec nějaký najdem, protože s mým štěstím... No však, znáte moje štěstí, o, redstone je nice, to se hodí. Počkat, teďko vlastně, jsou tady pořád ty no potions. Je tady pořád ten no potions mod, můžete napsat každopádně do komentářů, jestli tady je pořád ten no potions mod, protože si myslím, že není, ne? Že už ho nějak jako odebral, protože jsem ho tady ještě dlouho teďko neviděl, aby ho někdo hrál. Můžete každopádně napsat teda do komentářů a můžete každopádně nahodit ten like, pokud byste chtěli další solo videa. Jelikož je to většinou těžký někoho najít, o, trhlina. Jelikož je to většinou těžký někoho najít a hlavně teď to fakt točím mega narychlo, já jsem měl přetáčet videa přes víkend, akorát jsem se trošku vykašlal, šel jsem radši do kina a no, takže teď nemám vůbec nikoho, s kým bych jako něco mohl natočit, takže problém, takže musím hodit solo video. Já ale nejsem zvyklý na solo videa, na streamy solo jsem, ale na solo videa nejsem. To je hrozný nezvyk, o, tady diamanty, jo, tak. A těšíme se, a jako doufám, 7 minut, to je ještě v pohodě, našli jsme se první diamanty za 3 minuty, 6 diamantů dokonce, jako nestěžuju si, jo, mohlo to dopadnout ještě hůř, takže já si nestěžuju. Každopádně byl jsem v kině na detektivu Pikachuovi, můžete každopádně do komentářů napsat i taky, jestli jste ho viděli, nebo ne, protože myslím týden venku, jakože od minulý soboty, což jsem neměl čas, jelikož prostě nebyl čas, takže jsem se rozhodl, že aspoň tady ten víkend. Protože dneska v neděli, sakra, dneska v neděli tam, že jo, bylo všechno za 70 korun, myslím, a tak jsem se rozhodl, že se tam půjdu podívat na Pikachu a jo, a hitl jsem se. No, jako, to jsem se hitl až v Minecraftu, ale v reálu jsem se, tak ne, v reálu jsem se nehitl. Já se nehituju v reálu. V reálu si dávám větší pozor. Hej, ale nějaký diamant už by to chtělo, tady to je jako, dobře, je to, dejme tomu, že to trhlina, ale nevím, jestli teda nazvat trhlinou, když to trhlina jakoby není, protože teď jsem si úplně protiřečil, ale nic tady v té trhlině skoro není, jediný tamhle goldy, pro který si můžeme dojít, ale jinak jako, jedny diamanty tady byly, OK, jedny diamanty, ale nic víc, jako, což je jako špatný. Hele, další, tak pojď, nice, máme goldy. A už bych já bych šel zakopat. Bych se šel trošku zakopat, tak. A na té minimapě, ale jako nevidím, protože tady hrozně svítí sluníčko, já na tu minimapu nevidím, sakra. Tak doufám, že pode mnou něco bude, když ne, počkej tady, tudy, musím jít a možná tady něco bude. Tak, o, tady je týpek. O ne, týpku. Neskoušej to, týpku.
Neskoušej to, to je moje kejvka, už teď koncem si ji zabra. Tak to není kejvka, to je trhlina rovnou, OK. OK, tolik diamantů, co tady je, OK. Tak z toho musím vybrat, než nám to někdo vybere. Třeba tam ten týpek, že jo? Týpku, že to chceš, že chceš ty diamanty, mně je to jasný, mně je to jasný. Mně je to jasný, ale já ti nedám, jsou moje diamanty. Všechny diamanty jsou moje určitě. Potřebuji diamanty, protože noobové potřebují diamanty, ty nejsi noob, že ne, takže ty nepotřebuješ diamanty, no, to je dobrá psychologie tohleto, ty jsi dobrý, nepotřebuješ diamanty, tak mě nech, on OK, tak já nejsem noob, no, já tě nechám, o, to ne, já nemám rád vodu, tak, OK, jdeme dál, prosím diamanty, tam jsou emeraldy, ty si vezmeme potom, doufám, že nám je ten týpek nesebere, kde to zazdíme, tak, kde to zazdili, tak, teďko jako, to byl ofous. A tady už to vybral, o, diamanty, tak nevybral, dobře, já jsem si tady vybral ten týpek a on to nevybral, anebo si to jenom nevšiml těch diamantů, když to bych nechtěl si nevšiml diamantů, to musí být hrozně nepříjemný, kámo, co? 23, 24, 25, 25 diamantů, o, potřebujeme víc a víc levelů, hlavně máme 30 levelů, jako na to, co jsme všechno našli, tak 30 levelů je celkem málo, tak vezmeme si lapis a potom si půjdeme tam ještě nahoru pro ty diamanty, protože ještě nemám dostatek, ne, Luka? Mám 25, potřebuji ještě jeden diamant, už mám nedostatek. Mám na full diabrnko i s mečem. Takže vlastně full diamond set. Tak a dobrý, tady si dokonce natěžíme něco navíc. Tak nice, tak hele, o diamanty už nemáme starost. Teď mám starost spíš o ty nedrvarty, protože těch máme 9 a chtěl bych mít i na refil. A ono tady jako upřímně řečeno nic není. Je tady toho hodně, ale není tady nic. Není tady to, co bych potřeboval takhle, přesně řečeno teda. Není tady to, co bych potřeboval, což jsou teďkon v této situaci redstony. Jinak knížky už taky nějak mám, doufám, že ten týpek taky nějaký bude mít goldy. No, s goldama jsem na tom taky celkem špatný, mám nějaký irony, mám jeden iron, oho. Tak to bych začal těžit ty irony, není tady už nic není. Tady to asi zazdím, ať nespadnu do lávy. Ale irony, tak si těžím, jeden iron, dík. To je jako když najdu jedno naleziště diamantů a je tam jeden diamant. To je hold moje štěstí, no, bohužel. Dáme si jdu pro ty emeraldy a co potom uděláme? Co potom podniknu? Protože se potřebuji. On ten týpek skapal! Oh, nice! Já vůbec nevím, jak skapal, tak dík brácho, úplně jsem mi usnadnil tu hru. Děkuju. Mám dokonce i heal, tak hele, dohealoval jsem mýho teammate do full a sebe taky trošku. Pěkně. Ten týpek stihl skapat ještě v mining timeu, no to je přesný příklad mě, jako upřímně. Dobře, tak tady si vytěžíme ještě, tady je teďkon hodně emeraldu. To by se mohlo využít, hlavně vytěžit by se to mohlo, jo, ale... Se na to línej tam vracet, takže jdu dál a snad něco najdu. O, no, teď říkám, jestli to vyplatilo. Možná bych se potom ještě proto mohl vrátit, tak když mám 3 minuty, tak asi už ne. Počkej, emeraldy tam byly, musím mi to zdálo. To byla láva, dobře. Tady už asi odsaď přišel ten týpek, bych řekl. A jo, goldy tady jsou, ty bych si vzal s dovolením. Jo, jeden, jo, dobrý, už jsem psal jakože, tak dva goldy, no. Já jsem úplně v to doufal, že tam bude o mnoho víc goldů a ono prej nic, no tak bohužel. Bohužel, život někdy zklame, no. Diamanty, nice. Kolik máme diamantů? Já se podívám, až to dotěžím. 33 diamantů, OK, já si nestěžuju, ještě to teda vezmu sem tady do vedlejší kejvky, že máme 2 minuty a 40 vteřin, jako já bych se na něčem dělal před portem, ale nevím, jestli to chci tomu týpkovi zrovna udělat, jako asi bych to měl vysolovat, ale dneska se na to necítím, fakt jako jsem třeba 3 dny nehrál, jo, takže se na to vůbec necítím, a to bych si vlastně mohl dotěžit to všechny tedy ty irony, jelikož nemám vůbec žádný, nebo teda nemám dostatek na kovadlinu, takhle jsem to chtěl říct. A slyším vodu a lávu. To jsou dvě věci, které asi buď chcete, nebo nechcete slyšet. V mém případě lávu nechci slyšet, ale vodu rád uslyším. No i když ani taky ne, ona hrozně blokuje tu cestu, a to mě na tom štve. Pojď kámo, lij se. Prosím, a tady, oh nice, to je to, co jsem potřeboval pěkně, přesně tohle, taky jeden zase. Ajaj, dneska tady jsou sami jedničky, tak co jsme zkusili dát 1000, ne, 1000 lajků nedáme, tak pojďme dát 100 lajků. 100 lajků si myslím, že dáme, tak dáme si 100 lajků do 15 minut, pojďme zkusit 100 lajků do 15 minut. Pojďme zkusit dát 100 lajků do 15 minut, pojďme to všude nazdět, tak to dáme, pojďme. Pojďme to zkusit, jo. Bylo by to ústý. Každopádně mám tady takový menší problém v tom, že to za minutu a 30 vteřin portuje. Že jsem narazil na další trhlinu a nemám čas ji vybrat, což není dobrý. O, aha, já mám stack ironu, ten týpek měl irony, aha. A já se tady jak blbec těžím irony furt dál. Ježiši, ježiši. Já jako bych nerad odbočoval sem někam, ale tak dobře, když už jsem to udělal. Aspoň ať mám na refill, aspoň se natěžím. Teda jako rád bych, ale nevím, jestli to za minutu a 15 vteřin stihnu. Že když se jsme nějaký ty goly, protože mám 44, to je celkem v pohodě, ale ještě bych se rád jako natěžil nějaký.
Vůbec nevím, co jsem to řekl, já jsem řekl nějaký rád rako. Nový slovo, tady vymýšlím nový slova. A tady jsem někde viděl diamanty, nebo se mi to zdálo, se mi to zdálo. Už s ním o diamantech, ale už mám do... O, tady jsou. Vidíte, já mám tady rentgenový vidění, no, takže... Že bych taky cheatoval jako Galactus v minulém videu. Ale co je tamhle, tamhle už asi nic, co potřebuji ještě? Ty goldy, jako k čemu se můžu rychle dostat? Nemá asi cenu líst někam nahoru, tady asi už k ničemu, tak jdeme pro ty goldy tady. Jdeme tady pro ty goldy, jestli vůbec se tam k ním ještě dostaneme, nebo stihneme dostat. Já jdu úplně na druhou stranu, o, tamhle jsou emeraldy, teda redstony, tak proto si jdu, jdu si prodat. A emeraldy bych si taky jako klidně vzal. Jako nebudu říkat, že ne, jaký bych si rád vzal. Souřadky máme špatný, protože jsem prostě blbec a no to je jedno. Jsem prostě blbec, co na to říct. Ježiši, proč jsem to takhle blbě udělal. Tady ve vodě jsou ještě všude ty redstony, To asi není moc dobrý. Pojď, úplně tryhard těžení teď. Najistil jsem to, 46, ok, dejme tomu, že mám na refill. Dejme tomu, 4 varty, no tak já ti nedám, kámo, já potřebuji na refill, chápeš? To ne prostě, kámo, sorry. Tak to už jdu radši solovat, protože fakt já nemám na to, abych ti dal. Já chci mít na refill, jelikož prostě je to jistější. Jo, tak teď jsme se celkem dobře support... Hej, ale neházej mi diamanty, já mám diamanty, kámo, nech si je. Se tady stěžuješ a potom mi tady házíš diamanty, to je hrůza. Stěžuje, že má málo nedrvartu. Jo, aha, on si vlastně stěžoval na nedrvarty, ne na diamanty, aha. Tak to chápu. Tak já si udělám ještě tady sticky, udělám si z toho meče dva a ještě bodky. Ten zbytek bych mohl asi, tady máš půlku pro jistotu. Tak a jdeme, Protection 4, ok, Deep Strider 3, wow. Tak to jo, beru, jako nestěžuju si, co mi padá na další boty. A já nevím, ne, já si mu to nebudu brát. Zbytečný inchant na 30, jako. Já potřebuji jako ty levely využít k enchantění, doufám, že tady nikdo není, protože pokud tak budu asi celkem háji, jako co si budem. To ty ambry, ne, potřebuji kalbuty, oh, protection 4, sharpness 3 a nebo, dobře, beru si sharpness 3, knockback, to si děláš srandu, kámo, to se nemohlo stát, tohleto. Tak si udělám ještě jeden meč, jo, ha, já mám, tak ještě jeden, udělám si ještě jeden, tak a pojď, počkej, tady je stack, jo, já už nemám, tak si dám sharpness 2, dělám si kovadlinu. Tak. OK. Já jsem nechtěl tak. A udělám si, spojím se asi tady dvě sharpness dvojky na sharpness trojku. Tady tomu hodím, ať si nechá knockback a udělám si jabka hlavně. Oho, 54 goldů. To je jako mě není obvyklý, že mi ještě něco přebejvá. Ale OK. Tak, tak. Koupím si strenčky a poušně a můžu. Tak, tak, tak. A co teď? Tak a tak, jo. Přesně takhle, ty i ty lavičky se ještě můžu hodit. Třeba se někde budu, nebo asi bych se mohl nechat, to je jedno, už se pod sebe hodím. Jelikož vím, že jste mě uráželi, nebo uráželi, jste naráželi na to v komentářích, že jsem Galactus vzal nějaký ty XP lavička takhle, že se neumím enchantovat, prostě nikdo není dokonalý a já už vůbec ne. Já jsem hroznej noob, takže doufám, že ten play trošku prominete a třeba do budoucna se to naučím. Teď jsem chtěl vycraftit prut z enchantingu, dobře, teda z krafťáků. Jo, teď tady sníme ty koláče. Tak, najíme se, hodím si sem bloky. Trošku si vyprázdním inventář, protože jako tady nevypadá moc dobře s těma věcma v inventáři. Jako celkem mě to štve, že tady mám takhle zaplněný inventář, dobrý. Já jsem vyhodil krumpáč, ach jo. Bože, zase jsem ty věci vzal zpátky. Jsem hrozně nepozorný. To nepotřebuju. OK, jdeme takhle, jdeme. Tak jo, já bych šel na mid, protože tam většinou bývají hráči, ještě taky tu minimapu vody, ale úplně nejvíc. Tak, takhle. A jdeme to vyhrát. Počkej, že to si můžu vypít, nic, dobře. Vesnice. Máme vesnice, že jsme našli, o počkej, tady byl nějaký týp, tady byli týpci. Už tady nejsou, OK. Kam máme vesnici. Takže tady někdo asi bude mít Strange 2. No to ne. Že tady nebudu mít Strange 2. Já doufám, že ne, jako. Že pokud jo, tak... Tak to bude těžký. Já bych to asi už vypil, anebo ne, ještě na to kašlu. Budeme tak, hodím sem teda ty bloky. Kam půjdeme, tam nebo tam? Půjdeme tudy prostě někam na ten mid. A jako já nevím, kam se upřímně vydat, jo, protože všichni jsou tady po dvou a já jsem jeden a když potkám nějakého dobrýho hráče, tak
by to mohlo dopadnout jako špatně pro mě. Protože jelikož dobrý nejsem, tak by to bylo hodně špatný. A tady ten biom nemám rád, že se mi to laguje v něm. Takže doufám, že tady nenarazím na nějakého týpka, protože by to bylo špatný. A potřeba ten mid rychle. A doufám, že tohle to není mid, protože jestli tady ten biom je mid, tak jako dobrý, no. Jako celkem GG moje FPSka. On to fakt bude mid, tenhle biom. Ale no tak. A tady vidím týpka, tak já si to už piju. Tak. Ještě si s ním to jabko a půjdu do něj. Tak pojď, brácho. O, jsi sám, ještě jsi nenaenchantěnej. Nice, tak pojď. A pastička. Žádný takový, já ti do pastičky nejdu, ale určitě, mohl bych se vykopat. Kámo, co když jsem, já se bojím, že se tam do té pasti chytím. Ne, já na ně kašlu asi radši. Na jakém principu funguje ta jeho pastička, sakra. Já neznám pastičky, už jednou mě nějaká chytil do pasti, takže nemůžu tam jen tak jako nabíhat. Oh, tak to nic. Tak to nic. Jako teď konci asi dost hazarduju se svým životem, co si budem, ale jsem ochotnej to risknout. Pro kill, kdo by to neriskoval pro kill. Tak, kam se tam máš? Co tady máš? Ale, čau! Nice, mám ho. Tak jo, nice, dobrý. Aha, takže taková double pastička na mě, jo. Ne, žádný takový, jak Kary už mě vyučil, kámo, na mě už nemůžeš. Hele, ten náš týpek umírá. Měl zabit. Dva, že jsem se teď chytl do jeho pasti, málem. WTF, jsem se jako málem. Aha, tak to mě asi promyšlenější, než jsem čekal. A mě by zajímalo, kde z té vesnice vzal redstony. To je hustý, tenhle týpek byl chytrý. Ale na mě nemá. Já už jsem vyučený u Dakariho. Tak jo, kam jdeme dál? Já se bojím, že narazím na toho Derpyho, protože on vypadá jako celkem dobrý hráč. Jako teď on zabil mýho teammatea, to za prvý. A dík, kide. Aha, tak jo, no, tak nejdřív. Že píše omega, jo, se mi nadává za to, že jsem mu nepomohl. No jo. Hej, ale já už chci někoho potkat, já tady běžím a nemůžu vůbec nikoho potkat. Tady, já poběžím po tady těch stopách. Tady třeba někdo bude, uvidíme. Tak pojď. Tě chci najít, kámo. Kde jste, kdo? Trenčka mám ještě, teda pouštěm mám ještě na 5 minut. Počkej, o co jsme přišli? Nebo tady jsou dvě vesnice? Vážně, na této mapě jsou dvě vesnice? Hustý. Na této mapě jsou normálně dvě vesnice. Lol, tak to jo. Tak to se mi ještě jako nepovedlo, aby na této mapě byly dvě vesnice. Aby na jedné mapě vygenerovaný byly dvě vesnice na UHC, no tak to se mi ještě nepovedlo. Tak schválně můžete napsat, jestli se vám to někdy povedlo, nebo anketu vám sem dám, pokud na to nezapomenu. A bojím se, že to, že bych to nějak prohrál teď konečně. Protože já jsem u borderu. Já musím tudy vlastně, jo, pravda. Musím tudy a tam ty dva budou hodně velký oříšek, jakože. Sám je asi nedám, co si budem. Musíme najít nějakého spojence, s kterým se jako nenápadně spřáhneme. Koho si vezmem, tyjo, tady jsou všichni po dvou. O, tady jsou týpci dva, ale. Tady dva, ale nevypadají nějak moc dobře. A už drhaj. Kámo, ne, že mě nahoře ne to. Že mě nahoře úplně nějak negangbangnou. Je, doufám, že mi teď nezablokují tohle video za to, že jsem tady řekl to slovo. O, tady je další tým, tak to počkej, tak to prr. Takhle to nepůjde, kámo. Takhle ne, hoši. Takhle na mě si pozvat další tým, jo? Ale já to nějak vezmu asi tudy. Tak, vezmu to sem. Oni běží za nima, abych se teďko mohl nenápadně tam dostat a jít jim záda, abych jako měl nějak šanci je zabít. Ale já se bojím, aby se neotočili, no přesně takhle, aby se neotočili. Já je zkusím obejít a uvidíme, jak to dopadne, jako no. Protože tady jsou dva, tam byly další, já se bojím jenom, aby nás neskřípli tam ty potom. A doufám, že je teď nebudu nahánět 3 minuty, že mi nedojdu poušny, protože to by bylo špatný. Potřebuji najít ale nějaký poušny, protože to mi nevystačí, ne? To mi nevystačí, ne? Jak dlouho to je?
No to mi nevystačí, o jednu minutu mi to nevystačí. Ale jsou seklí u bordru. Aha, oni byli proti sobě, aha. Tak, aha, tak to jsem ale nevěděl, no. Tak pojď, kámo, skap. Nice, jsem mrtvej, nice, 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 rychle si jdu probrat jeho věci. Ne. WTF, protection 3, chest plate, ten mám taky. Počkej, já bych se mohl spojit, že? Nice, mám ho. Ne. Nice, pěkně, dobrý, tak, ale vyhodím starý krumpáč, rychle si sem hodím anvilku. A do háje, a do háje, a do háje, musíme jít rychle do něj. Tak to nedám, tohleto mi bude osudným. Ne! What the fuck? Tak to jak se mi povedlo, tak to nepobírám. Šarne 4, lol. Tak to je ono. Fú. Jsem jako nějak nepobral, no. Fú. OK, tak teď jsem měl dost na mále, co si budem. Oh, tak teď mi jenom je tluče srdce z toho. Já si fakt nevím, jestli tluče mi z tohohle to srdce. Huuu. No, tamhle ještě další týpek, abych se ale rád dohýloval. Tak dám si ještě jedno jabko a půjdu do něj. Ne, já si musím refil... Ne, nemusím. Tak počkám, moskap. I see that. Rychle si musím spojit ty helmy. Tak, protection 3, protection 3, protection 4. Nice, jsem full protection 4, kámo, pěkně. Neměl u sebe nějaký nether warty. Neměl. Škoda, tak teď budeme muset vystačit, no. Koho tady máme? Máme tady ještě toho Daka proti sobě, to bude velký problém. Šarpné zpětku bychom si ještě mohli udělat, tak pojď. Prosím, ať ta... Ne, ta anvilka už je zatím, prosím, ať tam můžu ještě, prosím. Ach jo. Máme na to irony, takže chill, že si tam položíme tohleto a vycraftíme si další, tak. Ježiš, já se ani neumím trefit do toho, jak to, jak jsem jako ve stresu, nebo ve stresu. Jak jsem překvapený z toho, že jsem to dal. Šarpné zpět, nice, máme šarpné zpětku, tu kovadlinu bych si mohl vzít, protože by se někdy ještě mohla hodit. Tak, a jdeme, jdeme to vyhrát. Jdeme to vyhrát. No, ale co teď? Máme proti sobě jako, a kdybychom se dostali aspoň do top 2, tak by to podle mě byl úspěch, jo. Protože jsme jako měli neuvěřitelný štěstí, že nás nezabil tam ten týpek, takže... fakt potřebuji rozdychat, protože tu hru jsem nějak prožil, ani nevím, takhle se mi to ještě nikdy nestalo, že bych tu hru takhle prožíval a že bych, ale tamhle týpka Lamíka zabijou, prosím, ať ho zabijou, tamhle ho zabijou, a to je taky dvoučlenej tým, kámo. No, jako mám hodně jablek, ale neumím zdrhat, to je můj problém, že já neumím zdrhat. A potkal jsem týpka. A to je ten, který je sám, kámo, nice, tak to se mi celkem hodí teď. Tak pojď, kámo, prosím, ať nejsi zakopaný, prosím, pojď normálně fightit. Vy se ještě enchantí, chudák. Počkej, tak ten mě hitoval nějak divně, kámo. Ten mě hitoval dost divně. Ale dobře, 50 na Nedervartu, nice. On byl doteď ještě zakopaný, ten týpek, chápeš? Lol, tak to jo, no. Tak, to si vypiju. To si vypiju. A to si vypiju. Takže to, tím pádem to mám všechno, počkej, proč mám straničku na, tak nic, tak si půjdu ještě jednu. Tak, tím pádem už mám všechno na to, že mi to vystačí. Takže už se nemusím to, na tohohle strachovat a můžu jít fightit. O, už jsme tady poslední, poslední tři jsme tady, nebo čtyři jakoby, ale on je jeden tým a já jsem tady sám, takže pět killů mám a oni se fightí, já potřebuji, kde se fightí, sakra. Potřebuji, kde se fightí. Rychle musím najít někde, ale kde? Tak nic. MSG Derpy Duck 1v1. Zdáme se ho na 1v1, jako když mu napíšu do PMka, tak by na to mohl přistoupit. Tak co? Jo? OK, tak jo. Tak prej půjdeme 1v1, tak pojď, kámo. No pojď. No pojď. O, dává mě. Oh, mám ho. Fúha. Fúha, že by se to ještě vyhráli. Že by jsme to ještě vyhráli, tuhle hru. Máme ještě všechno v pohodě, já se dohýluju. Tak pojď, můžem?
Aha, on po mně bude střílet, dobře. Tak pojď derpy, pojď. Fuha. Nice, my se to vyhráli, cože? Ale GG, díky moc derpy za to, že jsme nechali takhle 1v1, zdravím takhle derpyho do videa, díky brácho. A to je teda pro toto video všechno, takže vysolovali jsme si dua 7 killů, já si myslím, že je to jako fajn hra. Děkuji vám moc za sledování toho videa, pokud se vám video líbilo, určitě nechte like, odběr, zvoneček, pokud to video sdílejte. A dole v popisku máte můj Instagram, tak tam určitě vy nahoďte hnedka follow, tam už máme co nejdřív 10 000. A ještě jednou vám tady moc krajku, mějte se, no a zatím, ahoj.